říká, no my máme spousta lidí, kteří prostě řeknou jo, nebo to je fakt, nemají peníze, protože ono by to říkala, pro vás by to stálo, vy jste v té oblasti, jako tam už je nějaká dále slavy, jako jo, ten Ústecký kraj říkala, to, tak pro vás by to obsahovalo 420 tisíc, ale 200 tisíc, vy jste dostal dotaci, no, takže pro vás by to znamenalo... No to by měl baterie teda ve sklepě. No. Tak to jo. Ty tři baterie velký. No, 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 no. Tři dny můžeš jít na barák. No, no, no. Takže takhle bych to říkal. To bude finančně, ale říkám, no je, není problém. Tak jsme se domluvili, takže on tam přemluví. Ty to musíš první zaplatit, on ti to pak zaplatí, ty 200, ty pošlou. No, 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 no. Velká, hele, všechno vyjednáme, všechno vyřídíme, nemusíte se absolutně o nic starat. Ještě podepíšeme smlouvu, kdybychom něco nedodrželi, takže to máte úplně zadarmo jedná. A říkám, jo, to je v pořádku, ať přijede, já se s ním domluvím, uvidím, co mu zhodnou. Očukej to ještě pořádně stejná. No, jasně, tak... Ty recenze na ní. On si to musí zaměřit, no, a říkám, on přijede ten dron, a to prostě, co to si tam zaměří, jo, a pak se s ním domluvte, já vám řeknu, co by to odnášelo všechno, jako pracovné a nikdo či nic. Ale mě nejde do hlavy, já vím, že máš to zařízení, ale má určitou životnost. No. Teď si vezmi, že já platím 2000 a stačí mi to pohodě. Takže já bych musel 100 měsíců, abych já do toho 200 tisíc projebal. Já vím, že to bude dobrý, nebo kdyby se pracoval elektrika, tak Jirkou už tady svítil. Bylo dobrý, celá vesnice byl prdy, ale jinak se mi to nevyplatí, jako že bych měl 5000 měsíčně platil, to neplatí. No vidím, ale jako to spočítá, ale to je... Tak jako ty prachy, tak já bych tam taky mal si dělat, to se nevím. 200 ze svýho do toho dá. A kolik platí to elektrika? Kolik platím, tak... Když vypne normální elektrika nebo to, tak mě to taky vypne. To by mohli zjistit poci. No jistě. To se ti vrací, ale to to máme pro. Já to mám dělat jen tak, že to tam půl letu, že ti to na 220, já jsem nebyl ti to žená, ten byl s tom výtáhle. Určitě vím, než na 380, ne? Spíná se to, co... Je malá ta... Ale běží to chodí. Jasně. Já myslel, jestli to doma nějaký nárazí, že to nerozumím, jako, aby to neodebíralo moc. Ale máte dva volný kluče, jestli si to... Teď to poznám elektrice, protože už to mám teď letos. A 220 přidělá. No, to se nechá se podívat podle příkladu toho motorku, to se nechá kůbovat. Jo! To chyba. To je chyba, vole, začátek jeho. Jo! Včera jsem byl kreslit geodetika, výjarady, a každý jiný kousek. Kdyby ty byli měli platit ze zlata, ty vole, metr za metr, už tam má 5 metrů, 10 metrů. To je jen za 200, vůbec. Stát to prodává za 700, ty vole. Já jsem si zdal, že tam je první velké štítání, kde to vidím, že jsou ty zahrádkáři, a já jsem tam kousek.
pěkný to. On vybral, no a za tím nebudeme na tom. Tam tak se to rozdělal dvakrát. Tak přešel, jo. To měl zkusit na bránu, než tady to volá. Ty vole, tady za to dáš žlutou a tam za to taky žlutou. To je nepoměr jako krále.
se jako třeba dopředu pouštěl do žádného tlaku. Pojďte!
Ale je to pojištění, jak to vidíš, třeba baráku praská voda, že je to tam, že tak je to pojištění. Ty vole, no, je to hezké, to je ono, kuci. To je chvála. Chvály. Má dobrý balon. A
kole to není kopno. Já nevím, tak to razem přilítlo do bolu na hlavě. Takhle minulý tady to měl dát. Chlapi, jedním! Pojďte hlavu, pojďte do hlavu! Je času dost! Je to chce hrát. Se, už tam běž, on je podvojí. Ne, 70. Jo. Běh přes něj, vole! Přívej. Už si měl, ale už si měl střed. Ano, kuci, zkoušejte střílet tam. Josef zasáhl, dal ho do nohy, vole, to se nehádí s ním. No, jasně, ale on se splet. Říkal 70. minutě, že byl střílet. To čtvrtýho člověče. Pojďte!
Ztratit a do. Tak. Tak. Chtěl to to kuci radši, takhle zbytečný oka zahodí balón. Kuci, v klidu. Ale Yeah.
Bacha, vole, máš i na záry. Vytáhni to! Vojdane! Kurva! Ne, jak tam někoho pozvine. Tam necháte ledě, tam hůře, nebo co? To si schopně, nebo zavolat. Jo, už volá. To je dobále! Kdo tam jde? Běž tam jako pomaličku. Já nebrýčím, ale tak tam jde dávno vejne. Musí počkat na rozhodčího. Máro, teď tě neviděl, to je škoda. Let's go.
Nedala ho Herman, člověče, ten se zlepšil hodně. Víš, tam dojdu, jak byl chtěl by to čtvrtýho a byla by pojistka, vole. Dobře, Vera. Ještě jednou. A to je ono, to je ono, to je ono, to je ono, dobře, golman, to je ono. Vepředu k sobě. Ale myslím si, že jsme kousek blíž gól než oni. No oni neměli, aby... Ne, v půlce si nevytvořili, kromě toho trestňáku, co dal, tak si nevytvořil nic. A je to fakt. To první božáky, vole, to dostane 70 kg, to je to. Se 60 kg. Dobře to bylo. Dobře to bylo. Takový chaléři, vole. Není, teď jsem tam vytvořil z těch, vole,
dával, připojoval ten stavební rozvaděč. No. No, tak se mu to tam připojoval. Byli tam přijeli, tam byli nějaký dva maníci, teď ještě mi s tím pomáhali, vole, to tam přitáhnout. Tam byl to dost, tak jsme to připojili, oni nic neřekli, no, přijedou dát elektrinu. Přijeli tam, kde se jiný hlavní špatně. Řekl, ale ten kabel je málo chráněný, tak to nebyla tam až od konce, ale prostě daná voda chránička na ten kabel. Tak si se brali a odjeli, on ten stavbědelci mě volal potom, říkal, hele, oni by mi aspoň zavolali, by mi řekli, jako nebo to, ne, oni mi se tady napsali papírek, ale jde to dělat. Tak jsem tam volal a oni mi řekli, že nejdřív za týden musím dělat. To je jedná. Přitom tam ty 20 tam byli se mnou. Jim to vyhovovalo, vole. Ty neřekli nic, ale to bylo jako. A přijeli jiný dva, a už tam byl problém. Jako bobolo, ty vole! Vodko balone, to je karta do prdele! A ty se šli od toho, to zvedni, ne? Do prdci. Dáme do strany se Borci, pojďte ještě! Hejky, pojď, máš! Víš, oni se sem jednou dostanou, oni si vytvoří hovny, ty vole, nejde, to penál. Je to spravedlivý. Vymyšlená penalta, vole, jaký zahodil. Udělá pěkně, kamaráde, fair play. Klid, kuci. Ale, jo, hrajeme, ještě není konec, Joši. Si pojďte hrát ještě 10 minut. Máro, pojď to s máškou. Pane, pojď taky, pojď. Vy si to ještě zkomplikujete. Hanko, pojď tam! Pojďte metráček!
Ano, ano! Vystřel! Jo, ahoj.
Ano, to je to důležitý. Ne, kdyby hráli každý zápas, tak jako dneska, tak nejsou oba. Hlavně zabojovali na sezónu.